tady na to, počkám, jinak Savi tady je nahatej, takže tady mu zase nefungujou. Prej, jsi nahatá ty. Jo, aha. Ahoj, já jsem Elky a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme pokračování z toho, kdy vykrádáme strašně bohatýho týpka. A skončili jsme vlastně tady. A na nás tady čeká něco, co nám bude ukazovat, kde je zbytek našich prachů a zároveň teda i cesta. Jo. Vypadá to jako zatím kruto přísně, co si budem tohle vidím jako prvně, takhle v Robloxu. To já teda taky, opět se čumem, říkej tudy. A jako je to takový jako děsivý, že vlastně musíte se prostě trefit, sice jo, to světlo vám pomáhá, prostě tady na ty ostatní prachy kašlem, jo. Já to taky kašlu právě, no. Radši to přejdem, jo, bacha. Radši to přejdem, ať jsme v pohodě, tady možná si pro ty prachy dojdu, to není až tak daleko. A teď si vem, že ten týpek, ten bohatý, to taky musí chodit. No, já si myslím, že se sem asi nechodí kochat, že sem vůbec jako nechodí, chápeme se. Tak proč to tady má? Já nevím, tak asi prostě jen tak. Jen tak? Jen tak. Joha, on tady má sůdky, tak asi očividně sem bude chodit. No evidentně jo. Oh. Tady někam nás to jako, vy to, jo, vemte si takový mechaniky v tom, co musí být, teda pokud není kouzelník. Ježišmarja. Oh, prachovej prachu. Je. Jak se říká, že stromy nerostou na stromech, peníze nerostou na stromech, oni jasně, rostou. Jasně, Maki, tak hele, v Maki vesmíru stromy nerostou na stromech, jo? Jo. A někdo prostě má prachy na stromech. O můj bože, to je právě fakt hustě. Takové pohádkové bych řekla. Schválně lidi, zeptejte se doma mamky nebo táty, že jestli, hele, je to pravda, že stromy nerostou na stromech. A pak napište reakci do komentářů, jak reagovali vaši rodiče. To prosím, nedělejte. Šup, zeptejte se. Mě by to zajímalo. A zkusíš se zeptat i ty? Ne. Dobře, kam se dostaneme teď? O, do bazénu. Bazének. Tady si vezmu samozřejmě svý prachy. Ale my jsme tady. My jsme tady, dobrý. Jo. Tady to otevřem, tady si seberem prachy. Hustý. Jo, a tamhle jsou, jo, tady je taky, že to můžeme vlastně otevřít. Ježišma, tady budeme mít buginu potom nějakou. A tady je i nějaký ještě další velký klíč potřebujeme. No. Jo, ten je tamhle. Tam se taky budeme muset nějak dostat. No. Sam musíme dostat už teď nějak, ne? Ne, musíme do buginy. Ajaj. A co jsi udělala, aby jsi to otevřela? Co? Ty dveře. Máme projít nima. A jak? Jaha, tak já jsem doma ani nima prošla teda. Mně to nejde. Tak asi až já to přejedu. Já na to mám určitý čas. Ale já teď... Jak jsi to prošla? Do prčic. Normálně. Ježi, mám furt zavřený? Co je? I teďka? To normálně projdeš, jako by normálně jsem tudy prošla. Mně to nejde. A sebral jsi všechny prachy? Jak jako, no tady všechny jsem sebral, no. No tak to je divný, tak to nejdřív projedu já. Divný, že to Vendovi teda nejde. A Savitarovi to jde. Oh, do prčic, tak tohle bude hodně těžký teda na mě. Já zrovna dvakrát umím jezdit. Jo, a to vřel jsi všechny ty dvoje dveře. Ano. Tak nevím. Divný. Co to je za kravinu? Divný. Tak se pak koukneš hold na video, no. Jak tady neumím jezdit autem. No jasně, ale já musím prostě potřebovat dál. To je za kravinu. O můj bože. Já to asi zvládnu. Hele, třeba když to dojedu já, tak ti to třeba taky pak půjde. Pochybu. Dej tomu čas. Pochybu, protože ty dojedeš právě k tomu klíči, víš? Ježišmarja. Tohle bude hodně těžký. Fakt jo, fakt, že k němu dojedu. Mně to prostě nejde. Tak zkus se vrátit zpátky do toho baráku a zase sem. Třeba to je jenom nějaký bug. Já to jdu teda zkusit ještě jednou a vím, že tam už mám jet teda pomaleji. A tady to teda vezmu takhle. Do prčic. Jak jsem jela předtím? Ne, nefunguje to. Ty jo, tak to je škoda. Nevadí, mě to jede. Tak zkusíme poslední pokus. Jestli to teda zvládnu, nevím už na kolikátý. Ale dobrý, tady, tak tudy pojedem takhle pomalu, protože jsem hrozný jelito. Tady to vezmu jasně svižněji. A pak zase trošku pomalej to vezmu. Tady to vezmu taky pomalej, ježiš, teďka. Musí se nechat, že to má hodně dobrý, jako, že to rychle reaguje na zatáčení. Jedu takhle, jo, jsem tam.
A stihla jsem to i v čase, což je jako fajn. Jdu si teda pro ten klíč. Vendo, já ti řeknu, co tam je. Otevřely se mi dveře. A jdu dovnitř a počkej si. Jsem v autě, nebo je tady garáž, jsem v garáži takhle. Jsem v garáži, samozřejmě prachy jsou tady, ty brát už nebudu, už jich mám dost, si myslím. A je tady raketa a skáču jakoby asi očividně do té rakety. Je, ok, tak to bude trošku těžší, protože tam jsou ty věci, po kterých skáčeš fakt hubený a dost daleko od sebe. Ale zkusíme to, dobrý, sem jdu do rakety. Raketa se zavřela a očividně vypaluju někam nahoru se a letím pryč. Já jsem ve vesmíru. Vážně jsem se dostala do vesmíru? Víš, jak jsem to ochcel? No. Já jsem si koupil za 250 robuxů helikopterodu. Wow, tak mi nefunguje ani to auto. Tak to je kravina. Já, tak to je prostě nějaký bug. Já jsem ve vesmíru, asi to bude měsíc, nebo nevím. Protože tady dost... Jo, klíč mám, tak počkej. Jo, tak super, tak jo. Já jsem to ochcel, já jsem to přelítnul prostě. Já ti tady na tebe počkám, jinak Savi tady je nahatej, takže tady mu zase nefungujou... Prý seš nahatá ty. Jo, aha. Tak jo, tak jsem mu odpověděla, že on taky. Nevadí. Počkáme na Vendu. Já letím. Už letíš, jo? Jakože helikoptéře. Mhm. Jo, a raketu už taky. O, pecka. Očividně jsme fakt na měsíc, protože tady jsou tyhle ty kreatéry. Takže tak. Jako chceš mi říct, že on má teda... že on má... Nějakou stanici na měsíci, asi očividně. Jo. Nějakým kráteru. Jsme v obřím kráteru asi. Zajímavý. Hele, letím, čau. Jo, jsi taky nahatej. Jinak v té helikoptéře můžeme být oba dva, kdybychom něco nedávali. Oh, hustý, je. Yeah. Yeah. Dobrý, tak jdu zatím nahoru, jo, ty mě pak dožeň. Tady máme krásný checkpoint. Jo, tady máme teďka posuvný, který jsou fakt hodně veliký. Dobrý, fuj, už jsem se lekla, že bych to nedala. No, a jsme já se taky bojím, dobrý, dal jsem to. A teďka jdeme normálně dovnitř toho, do toho kráteru, co jsme teďka skákali nějakou tu... O můj bože, víš, v čem to je? V čem? Nebudu ti to říkat, uvidíš sám. Já nahoře tam bylo to UFO jedno, ty jsem to zapomněla. To nevadí. Dobrý, jdu můj teda. Bože, to je tak divný hrát oby v tomhletom... O, to je hustý, 2D. Tomhletom prostě... no. 2D. Jo. Než to z makiny vypadne, co to vlastně je, jo, tak to já řeknu. Já jsem to chtěla totiž popsat ještě jinak, ale nevadí. A jak? No to právě nevím, že jsi mi do toho skočil zase. Jsi to stejně nevěděla. Ale jo, nevím proč, a teďka jsem si doprčit, teď jsem asi sem skákat neměla. Jsem si vzpomněla normálně na Ratcheta, kde vlastně v trojce, tam běháte s tímhletím takhle. Jo a dál teďka nevím, kam se dostat, když tady nic nevidím, chápete mě? Jak jako nic nevidíš? Jo, ono to je tady. Dík si dej myš, ne? Jaha, já jsem totiž s ní ještě nehýbala. Ježišmarja. Nevadí. To je lempl ta makina. No dobře, já jsem to chtěla prostě jet fakt normálně jenom ve 2D. Omilu, že to vypadá taky prostě. Teda, tenhle ten slis je teda hnusnej. Já tady klíč k tomu, k sejfu prej. Jo, tak, já myslím, že k záchoru. Dobrá, jak se nám tady otevřou dveře? Jo, otevřely se sami. Dobře, takže tady máme opět teleportér, který by byl asi jednodušší než ta raketa. Maki je furt nahatá. Jo, vy jste taky dva nahatý. Savo taky nahatý. Vy jste všichni nahatý. Takže my jsme museli prostě proklíčit. Takže on když chce jít do svého sejfu, tak musí na měsíc. No, jo, to má celkem... Teda bylo divný, Maki. Že ten klíč byl zelenej? Cože? Nemám vytáhnout helikoptéru? Ne, zkusíme to normálně po staru. Dobře. A když už nám to nepůjde a budeme dostávat tryč, tak už možná jo. Tak, dobrý, můžem. Je! Yeah! Co pak? Já to neskočila. Ježišmarja. Nevadí. Yeah. Prosím? Teď jsem umřel já. Je, teďka jsem to taky neskočila. Ono to je jako celkem daleko, ono se to nezdá. Jo, chápu tě. Je, dobrý, checkpoint mám, teďka teda kurňa, tohle to mě nebaví. Tam taram, taram, taram. Sami tady teďko čumí, že jsem přilítnul helikoptérou. Ježišmarja. Prej, co to do... Ježišmarja. Ježišmarja, okej, okay, tak tohle mi moc nepůjde, Vendo. Nebo, ne, ještě tomu dám čas. Ne, nedám to. Tak počkej, já pro tebe jedu. Ne, počkej, ještě jednou.
Dobře, dobře, tak už pro mě přileť, už na to nemám nervy. Jedem. Dobrý, sedím. Dobrý. Nejsem těžká? Makino, jsi nějaká těžká. Kvůli tomu jsem umřel. Nasadni. Vždycky již... Dobře, tak budu asi muset to dojet. Ne, naskoč nebudu, teď. Ne. Ale vždyť stejnek zase ti to nepůjde. Naskoč. No tak pojď sem, ne? Nebudu... Ne, musíš odsud, tam se vždycky bugne. Jsem těžká. Jo, jsi těžká. Dobře, tak to zkusím ještě. Ještě jednou, už jsem byla fakt blízko. A, mám to! Dobrý. Potom na zeleným, ne, nemůžem, potom na tom dám, okej. Okay. Zelenýho ne. Já právě v tu chvíli, jak to tam bylo všechno v zeleným, tak jsem nevěděla, po čem máme jít. Ale dobrý. Když má, co je tohle? Nesmíš se dotknout zdí a je to celkem blbě viditelný, jo, takže pardon. Koukej ze zhora. Já jsem si to vzala jako v první osobě. Jo tak, anebo? Vypadá to mnohem líp, tam toho mi bylo takový nablití. A z čeho na ní? To je fakt. Teďka tady máme, ok, nějaký lasery, samozřejmě skákat dál než normálně, protože, o můj bože, to je... Safe, dobrý. Safe. Ne! Je, my musíme sebrat všech 33 goldů. Ty jsi to nedala? Ne, poslední, v posledním jsem zavadila svojí nožičkou. Mám to. Všech 33 goldů. OK, je to v nějakým určitém čase, můžu asi ne. Můžu říct, jak mám vyskočit tamhle nahoru? Jak to mám vědět? Děláte si mě srandu, ne? Co s tím je? OK, to bude fakt náročné skákání. Ne, jako fakt sorry, co to je? Proč já skáču zase míň jak vy? Protože jsi asi menší. O to nejde. Já nevím, o co jde. Je, jsem se mohla normálně dojít, no to nevadí, tak to zkusím ještě jednou. Zatím mám 11 goldů, což je 1/3, což je fajn. Teďka tady jdem teda po tomhletom úzké... Aha, tak teď jsem se spavnul znova, protože jsem umřel a už to jde v pohodě, musím to vysvětlit. Tak asi něco tam bylo, no. No, rozbitý je to. Je to... No jako tady už je to asi pátý bug, co jsem našel. Hold, někomu to prostě je a v něčem zase ne. Do prčic! Ne! Už, a dobrý, tady byl checkpoint. Pohoda, nejsem naštvaná. Dobrý, takže teďka jdeme... jo. Ono se to ještě jako vrací, to mi nebylo jako řečeno. To bylo bodlý, to bylo hnusný. Je. Yeah. Teďko to. Tam... volejzrovalo. Si počkáme takhle. Teďka si počkáme. Dobrý. A teďka jdeme sem a čekáme. Hop. Dobrý. Mám krásných 28 goldů a furt se blížím ke konci, Vendo. Vidím to nadějně. Vidím to nadějně. A mám všech. Já jsem se teda dostala zpátky dolů a otevřel se mi teda ten očividně ten safe, ale samozřejmě tady to je za to. Takže musím jít tímto směrem, kde se mi to otevřelo a uvidíme, kam se jako dostaneme tentokrát. Oho můj bože, máme tady teda místnost, která je fakt děsivá. Dobrý, tohle jsem teda taky prošla, naštěstí bez smrti jsem tam to bylo jako takový dobrý oprsa o zadek, chápeme se. Teďka očividně musím jít teda na obě dvě strany a jdu nejdříve asi na tu lehčí, kde jenom skáču. A musím dát nějaký tlačítko, který mi něco způsobí. Ano, otevřel si mi jedny dveře nebo dveře na půl. Ještě teda potřebuju druhý tlačítko, který mi otevřou vlastně ty zbylý dveře, který potřebuju. To už je trošku těžší, ale zvládneme to, když jsme zvládli už doprčit. Vážně mi to zabilo? Dobrý, ale furt je to otevřený, nemusím tam jít znova. Tak tady přeskočíme, hop a ještě tady pecka. Teďka se jenom vrátit zpátky a neumřít, nebo vlastně můžu umřít a rovnou se tam i spawnu. A, to by nebylo celkem špatný. Ne, zvládnem to normálně po staru. Je, tak jo, možná ne, radši necháme se zabít. A kde vůbec jsi, Makino? Já jsem v nějaký... něco mě někam portlo a jsem v nějaký zase asi vesmírný, nevím, v nějaký takový divný tubě. Trošku to vypadá jak Resident Evil, kdy jedeš do té matky. Vím, no tam jsem taky, ječko. No tak to projdi a pak tam někde seš. A jinak já tady už jsem teda nějakým
hangáru, kde má letadlo, jdu si pro prachy a očivně pak budu muset buď vlíst sem do dveří, nebo do toho... Ne, sem, šla jsem teda dobře, neskusila jsem ani... Já tady teda budu zkoušet nějaký barvy. O můj bože, zase nějaký kód. Červená. Červená. Žlutá, zelená, okej. Tohle si myslím si, že se zaseknu až tady. Dobře, ještě tam něco bylo. O můj bože, to fakt všechno musím dát naraz. No, o lidi, teďka nemluvím a soustředím se. Oh, mám to všechno, dobrý, dala jsem to. Bylo to už pak náročný, jak tam bylo víc barev nebo stejný barvy, ale víc klikání. To mi bylo celkem nesympatické. Ale jdu do letadla, Vendo, kde seš ty? Já teďko tady beru nějaký ty dvě tlačítka. Jo, na ty dveře, jasný, tak já na tebe počkám. Tak a už jdu výtahle nahoru. Krása, krása, tak se tady sejdem, možná se asi vidět nebudeme, nevím. Ne, vidím tě, krása. Teďka tě pošlu tamhle nahoru, kde budeš mít své oblíbené tlačítkové kódy. Tlačítkové kódy, co tlačítkové, to je? Teda barevné kódy, tlačítkové, barevné, no jedno z toho. Okay. Vyber si. A nesmíš to zkazit. Dobře. Ježiš, má tohleto. Necháme to užít si Vendu, já teda pojedu dál. Nastoupil do helikoptéry, ne teda do helikoptéry, vaše helikoptéra, do letadla. A teda letíme, doufám, že někam, kde to už bude končit. Oh, my jsme ve vzduchu. A mám tady pilota, nebo týpka, který pilotuje se mnou. A má tu černou kuklu a samozřejmě je tady i pán bohatý a tak trochu mě se střelilo. Týpek vedle mě teda panikaří. Okej, okay. Já teda se budu muset dostat nějak z letadla v živém stádiu. A asi typuju, že do prčic, co to je za barely, sakra. To i vypadá celkem jako nebezpečně ty barely. Asi určitě budou nebezpečný. V takový rychlosti. Teďka tenhleten půjde, teďka půjde tenhleten. Jasný, teďka půjde tenhleten. A jdu pryč, fuj. A asi půjdu parákem. Tlačítko jsme zmáčkli a otevírá se nám teda ta spodní část toho letadla. A očividně teda mám skočit. Já už takhle ještě mám. Asi na po desátý. Skáču a nemám parák. Jo, padám do vody, myslím si, že bych i tak asi možná umřela, ale dobře. A jsme v nějaký vile na pláži, Vendo. Ježiš, máte nekonečný tohle. Nějaká vila na pláži, vypadá to fakt úžasně, kdyby to bylo teda reálný, chápeme se. A máme tady checkpoint a opět je tady nějaká džuzna do země, zase to vypadá jak v Resident Evilu v té poušti. Jo, očividně tady máme i teleportér, samozřejmě já se tady trošku rozhlédnu, jo, bazén, moře, okej. Okay. Samozřejmě si tady můžeš i něco koupit a proč tady víc teleportérů? Jo, ale to se nikam nedostanu, okej, okay, dobře. Zkusíme spíš ten spodek, jo, bysme se, jo, máme tady i DJ pult, DJský pult. Asi se dostaneme dolů a zkusíme teda vlíct do tamtoho, tady jsme se jenom teda prošli, tohle to nic nedělá. Po případě, tady něco máme. Okej, okay, spouštím se teda dolů, už si fakt připadám jak v Resident Evilu, kde se opět spouštíme do nějaký, do něčeho, co je pod tím barákem. Jinak víš o tom, že tohoto už je konec a tohoto je jakoby tvoje už. O můj bože, vždyť o něho to tady i právě něco je. Aha, že mi to tady nahodilo beč, že už jsme jako vyhráli. Já jsem si to chtěla projít. Ne, ono se to dalo zpátky nahoru. Jak se mám dostat jako nahoru? Ono tam právě bylo napsáno, že si to můžeš projít jenom. Ne, já se dostala dolů. No nic. Nechceš jít za mnou? Já jsem tady do, jako v té místnosti. No tak běž ještě do takových dveří, takový hezký, kulatý, takový divný. A zmačneš tam tlačítko a sjedeš dolů právě jak v Resident Evilu do nějaký tý... Haly, no nic. Zlatý dveře, jo, tady to vidím. Já si počkám teda na Vendu a ukončíme to s Vendou, když jsme spolu vykrádali. Mám 1080 prachů, kolik máš ty? 960. Dobrý, mám víc. O můj bože. Jo, tady, že máš něco najít, to bylo to UFO nějaký, no. No, mám 1 z 10. Já 2 z 10.
Ok, já si myslím, že tady bychom to teda mohli krásně ukončit, doufám, že se vám to líbilo. Bylo to fakt dlouhé obě, ale musí se nechat, že bylo fakt hodně dobrý. My se uvidíme teda u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.